Markvilly, já vám vítám u mého dalšího videa, dnes je to bude opět Brawl Stars. A asi si dáme třeba takhle na začátek hru Powerly, protože... už můžu hrát Hot Zone, ježiš, já jsem nějak neplnil questy, hele, tak ne, takže... Zmíní na plánu. Online, jo, třeba, hele, je mi to úplně jedno, pak ještě ten game grab, ne. Na to vezmu nějakou šaru, vo. Ej. Teď se asi nějak moc velký heal, jakoby. Ale ne, teď já spíš budu hrát Bounty, protože já mám na Bounty quest. Jo, tak já mám na Bounty quest. Mám na Bounty quest a dám tam víc healů, takže kámo, dej to tam už, jako jo, aspoň mu můžu dát tady Zílu, jo, to cením, ale... Hurá, děkujeme, že jsi jim dal do pohoda, kámo, 15 i tady s tom, tak... To bude pohoda, kámo. Kámo, úplně neštichni jsme se zdobili. Super, takže to je prohra, takže jsem to vůbec nemusel hrát, hele, ale tak to je. Jako je to dva a ten tyk hnusnej, že jo. To je ten hnusnej tyk. Hele, no, tak jsme se takhle jenom... Vyměnil kill, ale prostě oni tady jsou, ne? Oni tady prostě jsou, to je hrozný. Nenemá, jako musí se to nějak líp, hele. Joho. No a on je tam ten hnusný ten. Jak jako k ním? Ty to je tady volný, já mám to, že jo. Ahoj, tyku, jak se máme? Dobře. O ne, ten zmetek to... Dobrý, jsem myslel, že to přeží. No tak. Jesse, no tak. Teď mě to vůbec nehýlilo, kámo. Hoši, musíte ještě, Majku, pojď, dobitete ty účka, hoši, pojďte. My to už nevyhrajeme asi, no, ale šance tam jakoby je. To vždycky dá k tomuhle Ravsovi, musím mu, fuj. Ale já to tady ty mapy nesnáším, takže ty dávám určitě dislike, protože akorát kopírujou ostatní lidi, jo, takže já fakt moc toto nemám rád. Je to dosti podobný, hele. Jenom je ten střed jakoby vojtěčí, jo, jinak je to vlastně. Tak to tady si dám 7000 heal, což když jsem dal i v tamtom, tak hádám jakoby, že jo. Kamo to je? Jo, aha, ona má healující, takže to je pohoda jakoby, to je... Se sami lubí, ale my prohráváme od kamuta. Stará hnusná.
Ne, to je moje tureta. Kámo, tak to nemám tancu, chudák. Tak mobil, no mám. To už zvládnu snad, doufejme. Jo, to už snad musíme mít, ne? Tady jste špatně. Kámo, tak ta cara je největší svině. Kámo, jestli to nedám, já budu tak vzteklej, to ti říkám rovnou, hej. Ne, to nemůžu tu mít, kámo, teď já dal úplně maloučko, hej. To už kámo, to musím dát, hej, to musím dát, já jestli mi jde litr, vole, tak to roztříštný. Ještě, že tak. No, zda tu máme Game Grab, takže kde je můj milovaný Byron tady? Tak pojď, jdeme tam ty restmasy, vole, ty Christmasy, vole, Vánoce. Jdeme je tam rozdrtit naše healy. Sandy Ember Byron, kámo, to jestli nevyhráme, tak jsme nejhorší hráči této hry. Hej. Neboj se, Ember, už ti dávám healy. Mně se... mně to strašně baví jim dávat heal, já nevím proč, mě prostě baví, že jim prostě zachraňuju životy, já nevím proč, ale prostě rád svoje teammatey prostě healuju. Každý heal je dobrý, já. Aha, já si můžu dát gadget až od nějakých pivotů, jo, to se mi hodně líbí, to je top. A hoši, teď mě tam potřebují těta. Ne, už jsem to nezvládl. Tam 7-4, to musíme dát, hej. Šest, sedm už, no bacha, je to... Kámo, já vás musím healnout, ale... Víš, my prostě, nám se nedaří nikoho zabít. Oni prostě mají kontrol, no. Ale teď udělala chybu, kámo, teď udělala chybu. Ty bu, jak hrom, hele. Ha, ona to má všechno ta tendy, tím pádem já ji tady můžu bránit. 5 sekund, to už nedaj. V poslední sekundě, no tak. Fakt, ale snad v poslední sekundě, ty vole. Si beru já tady to, jo. Hele. Tak. Kamo mě štve, že pak když mám málo hápek, takže to účko tím auto-aimem nehází jakoby měřil. Že na to, abych mířil fakt není čas. Hele, Taru, na tady tu mapu, to bych musel mít nějaký tým, kde se k ním dostanu na blízko. OK, Rav Stew a pak jenom Lou a Ember, no. Ember je lepší než Lou.
Ale i já pak když střílím s těma třtěma, jo? Stůj, Rapsi, jo, stůj, seš nějak moc zbrklej. No? Oni tam přesto nemůžou, tím pádem já to tam budu házet furty. Já pak, když třeba dám, jestli mě tři tadě, tak tomu Brawlerovi dám stun. A oni jsou mega špatný, kámo, takže šum, oni pak jsou úplně megalou. Oni jsou megalou, kámo. No jen no, to víš, jak no, oni nás prostě jednou zabijou, že jo, a jsme ryb, no. Stejně jak tu minulou hru, že jo. My jsme tě pak zabili a... A vyhráli jsme tohle, že další výhra je naše. To bylo za minutu a 24 sekund, to je velmi nice. Tak dáme si poslední hru a já doufám, že to vyhrajeme a to teda splním. OK, tak to bude mega hard. Mortis, jakoby on ani Frank sem na tu mapu není nejlepší, čum. Aha, tak on ten, když ten Mortis dá i furtenka, no tak to je pohoda. Jsem se myslím žádnému Brawlerovi nedal ani tu minulou haru stunel. Ten Byron s Frankem musí umřít, kámo. Ty si nezasloužíte tej žít, kámo. Já musím hitnout někoho, come on. A když už někoho hitnu, tak chcípnu. Jo, to je velmi skvělé. Tak, Franku, no, ale tam máš toho plesnivýho... You nice, můžu mít dvě, já jsem se právě legend, nemůžu mít dvě, ale... Hochu můžu. Oh no, lu. No ale mě prostě ten Byron je bude healovat, ten Byron musí jít pryč. Aspoň ti jeden kill dáte, nice. Ale oni to mají zás, no, to je... No, já už nemám ani účko, to je špatný, to je hodně zlý, to je hodně bad. Uj. No, takže... O, tři hry v Game Grabu se prostě vyhrát nedá. Já si myslím, že mám stejně ty, ne? No, samozřejmě. Hej, takže já doufám, že se vám tady toto video líbilo. Pokud jo, házejte určitě like, odběr, u dalšího videa zase čau.